skvělý období zažívá i ženský hokej, když tady máme Danielu Pejšovou, tak bavili jsme se o tom v roce 2022-2023 dva bronzy. Jasně jste ukázali, že s nároďákem se zkrátka musí počítat. Pojďme se podívat ještě na malou ukázku, která nám to připomene. Proč radši nehraješ tenis? Ženský hokej? To je jako lední. Táhni zpátky do kuchyně. To se nedá koukat. Stojí ti to za to? Neseš výstroj prákovi. Ženský hokej. Jako, hezký video, Danielo. Já vždycky, když to vidím, tohle video, tak mám jako velký nával jako pocitů, protože já už jsem v reprezentaci odehrála to hodně a s těma holkama se znám už strašně moc dlouho. A jako jsem hrozně pyšná a jsem ráda, že jsem toho součástí. Jako tam nejde říct jako nic jiného, jenom to, že jsem hrozně, hrozně pyšná na to, kam se ten ženský hokej tady v Česku jako dostává. No, takže... Tohle musí namotivovat úplně každýho. Vyslechla jsi někdy takový ty keci a měla by si jít zpátky k plotně a tak? No, tak asi nějaký keci, jako to jsem četla a dostávám i jako nějaký zprávy třeba na Instagramu a to jsou prostě taky, že my si to s holkama prostě posíláme do skupiny a smějeme se tomu, jo, třeba během mistrovství, tak to jako, to se nazbírá pak, no, ale tak jo. Prostě ty lidi si tam myslí, já nebudu přemlouvat o tom, že jako ten ženský hokej za to stojí. Nemám to zapotřebí, je to jejich názor. Podle mě je to docela zaostalý, ale jo, beru to. Jirko, vnímáš to tak, že ženský hokej na vzestupu? No určitě, je to jako plno šikovných holek a i ty výsledky jsou obrovský a vidíme to i na té scéně v Americe, kde vlastně vypukla teďkon mánie. Že tam chodí plno, navštěvují ty utkání plno diváků, ty arény a praskají ve švech, takže určitě nejenom v Evropě, ale i v té severní Americe je to hodně na vzestupu, i když samozřejmě tam ty kluby byly, nebo ty týmy byly mnohem silnější, ale ta dámská NHL je skvělá, hodně navštěvovaná, takže já si myslím, že tam je obrovský potenciál a ta liga se bude rozrůstat. Pavle, přesně Barlu, byl jsi na ženském hokeji někdy? Člověče, nebyl. Já teda chodím minimálně na mužskej, to je pravda. Okay. Já se na něj dívám v televizi. Ale když se k tomu mám vyjádřit, říká někdo tenistkám českým vrace k plotně, říká někdo atletkám českým vrace k plotně. Myslím, že v tom hraje obrovskou roli ten šovinismus, že fotbal a hokej jsou národní mužský jako sporty. A co se do toho ty ženský serou, že jo? Ale ty ženský jsou mnohdy jako v těch svých pochopitelně kategoriích ženských, prostě jsou hvězdy jako světového formátu a ta dřina prostě je vidět. Ta dřina je všude stejná, jako jestli chceš někam dojít jako sportovec a někam to dotáhnout, tak prostě musíš dřít. A je to normální sport jako každý jiný. A jenom prostě ty hospodský typy, který sedějí v hospodě a nemají tam nic jiného než ženský hokej, tak na to řvou vrace k plotně. Že jo? To je výraz debilismu, tak to vždycky bylo, je a bude. Krásně řečeno.